Dobrý den, Opavský Express vám tentokrát nabídne reportáž z vánočního jarmarku, který začal na Dolním náměstí. Zamíříme také za malými konstruktéry a programátory na základní školu Tomáše Garrigua Masaryka. No a nakonec si dáme trochu poezie. V Opavě začaly vánoční trhy. Ve stáncích najdete nejrůznější ozdoby, svíčky, perníčky, vlněné ponožky, čepice nebo také tradiční punč. Pořadatelé si letos dali záležet na tom, aby prodejci byli ze zdejšího regionu a jejich výrobky byly ručně zhotovené. Zahájení trhu doprovázelo tradiční rozsvěcení vánočního stromu. Dana Štěchová z Dolních Životic se chystá na Vánoce už od léta, kdy začíná vyrábět nejrůznější ozdoby z přízek, které pak prodává před svátky na trzích. Tady mám nějaké polotovary, z kterých budou andělíšci, zvonečky a dodělávám háčkované zvonky. To v cukrářské dílně hotelové školy začaly s pečením cukroví teprve před několika dny. To, aby cukroví zabalené v krabičkách bylo co nejčerstvější. Připravili jich už rovnou stovku. Dáváme tam vlastně linecké s marmeládou, potom třené kakové taky s marmeládou a kokosové. Vánoční cukroví, ozdoby, svíčky, šperky či dřevěné hračky na vánoční trhy do Opavy nevážily dlouhou cestu. Vyrobeny byly většinou v tomto regionu. Mnohé z nich mají pečeť regionálního produktu. My se snažíme upřednostňovat ty, kteří mají nějakou místní certifikaci a jsou právě tady z tohoto regionu. Během měsíce se ve stáncích na Dolním náměstí vystřídá na 50 prodejců. Na trhy přicházejí lidé kvůli originálnímu a ručně vyráběnému zboží. Mnozí spoléhají na to, že zde nakoupí vánoční dárky. Líbí se mi tady hodně ubrusy, mají tady pěkné vánoční dekorace, svíčky. Ty nakládané sýry a takové, co oni mají zavařen. A to je krásný dárek. Vánoční trhy zahájilo tradiční rozsvěcení stromu. Čekali na něj tisíce Opavanů. Jak je vidět, je tady plno, takže věřím, že si to tady všichni užijeme. 3, 2, 1, teď! Zejména děti sledovali se zájmem ohňostroj, který na chvíli ozářil temné nebe. Pro vánoční atmosféru si můžete přijít na Dolní náměstí každý den až do 23. prosince. Prodávat se zde bude denně od 10 do 18 hodin. Opavskému druholigovému hokeji se sice nedaří výsledkově, ale jeho finanční situace je nyní dobrá. Ještě před půl rokem se totiž klub potýkal s problémy s penězi. Pak se vyměnilo vedení a zdá se, že se sponzoři začali stavět ke klubu vstřícněji. V roce 2015 odkoupilo statutární město Opava od Alojze Hadamčika licence na hokejové soutěže a vybavení HC Slezan, aby založilo vlastní společnost. Opavský hokej se dlouhodobě potýká s nedostatkem peněz. Problém byl především s financováním druholigového opavského týmu. Nový jednatel Lubomír Tobolka, který nastoupil do funkce před půl rokem, slíbil, že peníze od sponzorů sežene. Ano, povedlo se nám za období, o kterém se bavíme, zajistit dostatečný tok financí. Druholigový Slezan má k dispozici podle slov Tobolky 2,5 milionu korun. Přestože by tedy hráči mohli být v klidu, v soutěži se jim nedaří a jsou na chvostu tabulky. Možná také proto, že opavský tým je složený spíš z mladších hráčů. My se snažíme vytvořit A tým Opavy na základě opavských hráčů. Rádi bychom sem dostali všechny opavské hráči, pokud možno tak, aby opavský hokej byl o Opavě, ale samozřejmě jsme se dostali i na lepší umístění. Klubu pomáhá štědře i město. Zastupitelé poslali do opavského hokeje 1,7 milionu korun, aby byla dorovnána ztráta z předešlého roku. Na podporu mládežnického hokeje a také na výuku bruslení se v návrhu nového rozpočtu města počítá se 4 miliony korun. Plánuje se také rekonstrukce více jak 60 let starého stadionu. Nyní se čeká na vydání stavebního povolení. A jakmile toto povolení bude hotovo, tak se budeme snažit najít financování. Bude to možná o něco jednodušší v tom smyslu, že byl požadavek na etapizování. Vedení města zveřejnilo návrh rozpočtu na příští rok a výhled na následující dva roky. Do 8. prosince je možné rozpočet připomínkovat. Zastupitelé jej budou schvalovat 11. prosince. Hasiči zachraňovali z řeky Opavy seniorku, která upadla do ledové vody. Žena šla po zdejší cyklostezce, když ztratila vědomí. Naštěstí byla v dosahu hasičská jednotka, která okamžitě vyrazila na místo. Ženu z řeky vytáhla a předala zdravotnickým záchranářům. Písničkář Pavel Helan zaspívá na koncertě, jehož výtěžek bude věnovaný mobilnímu hospicu Pokojný přístav, který provozuje opavská charita. Ten funguje 10 let a za tu dobu jeho péči využilo přes 1000 klientů nejrůznějšího věku. Koncert v kině Mír začíná 6. prosince v 19 hodin.
15 dětí ze základní školy Tomáše Garrigua Masaryka se každý pátek odpoledne schází v kroužku, kde se učí sestavit a naprogramovat vlastního robota. Teď zrovna trénují na mezinárodní soutěž, která prověří, jak jsou na tom ve srovnání se svými zahraničními konkurenty. Zatímco většina školáků se v pátek po vyučování rozběhne domů s vidinou nadcházejícího víkendu, tato parta chlapců a dívek ve věku od 12 do 15 let se schází v podkroví opavské základní školy Tomáše Garrigua Masaryka a pouští se do práce. Ze speciálních stavebnic skládají roboty, které si pak mohou naprogramovat. My jsme si vybrali zvíře žábovka kopiska, které se vlastně bude posunovat dopředu. Nad kostkami a pak i počítačem přemýšlejí děti 2 hodiny. Někdo staví jednoduchou věc. Jiný se pouští do komplikovanějšího úkolu. Všichni jsou ale zaujati svou prací. Já tam vidím strašně velikou nástavbu, jednak samozřejmě v té pečlivosti a v tom, že skutečně každá nepřesnost, každý omyl se okamžitě projeví, takže to není možné jako nějakým způsobem odbít. V kroužku sice převažují chlapci, ovšem dívky jim směle konkurují. Zatímco někdo pracuje celé 2 hodiny na jediném zadání, jiný umí sestavit za stejný čas robotu hned několik. Chtěla jsem si zkusit, jak se to staví a chtěla jsem si hlavně zkusit to programovat. Baví mě více programovat než stavět. Tato skupina chlapců se připravuje na celosvětové klání First Lego League. Roboticky zaměřená soutěž vznikla před 20 lety v Americe a cílila na teenagery. Jednotlivé týmy musí sestrojit robota, který by dokázal splnit zadané úkoly. Je jich celkem 17 a musí vše stihnout za 150 sekund. A není to vůbec jednoduché. Právě teď se tam snažíme udělat, ať jede ten robot a shodí barel s vodou do fontány, která vlastně pak začne stříkat vodu a poté jet dále. Školáci musí chyby vyladit do začátku prosince, kdy soutěž propukne. Budeme jim držet palce. A jak jsem slíbila, nakonec trochu veršů. Opavské osobnosti čtou bez ruče, tak se jmenoval Večer poezie, věnovaný tomuto opavskému rodákovi. Na pódiu se střídali herci, sportovci, politici i literáti. Mnozí recitátoři překvapili publikum svým opravdu osobitým pojetím bezručových básní. Setkání nad verši Petra Bezruče se konalo v rámci Dne poezie, který probíhal na mnoha místech republiky. V letošním roce uplynulo 150 let od narození tohoto opavského rodáka a tak se jeho básně pro tento večer sami nabízeli. V klubu Art se sešla 20 recitátorů, kteří tvorbu slezského barda přednesli. Rága kaput regny. My umíráme na severu a já dědiny počítám. Někteří se na to netroufali, takže jsme vybírali tak, aby to jednak sedlo osobnostem, které budou recitovat, a jednak, aby zazněly opravdu ty top básně ze slezských písní. Sportovci, politici či hudebníci zapomněli na své původní profese a stali se recitátory. Musíme podotknout, že rádi. Jako dítě jsem chodil na recitační soutěže. Byl jsem v tom dobrý, jo. My přidělili symbolický báseň Opava, takže budu básnit o Opavě. Pojel jsem trošku jinak, uvidíme, jak se to bude líbit. Neber jej! Při pečce leží vína. Propil by svoji duši za měsíc. Pojetí Bezručovy poezie bylo opravdu rozmanité. Někdo přišel skromně s deskami v podpaždí, jiný si dopřál rekvizity i kompars. Svůj půvab měl i překlad do esperanta. Každé vystoupení vyvolalo bouřlivý potlesk u publika, které zaplnilo sál do posledního místečka, aby si poslechlo notoricky známé i méně známé Bezručovy básně. Bezruč je moje krevní skupina. Samozřejmě nás zastínuje všechny. A tak už to asi zůstane. No. Tento večer poezie uzavřel letošní vzpomínkový rok, kdy si Opava mnoha akcemi připomínala 150. výročí, které v září uplynulo od narození tohoto literárního velikána. Tak to byla připomínka poezie slezského barda. No a vy si teď už užívejte poetiky předvánočního času. Naschledanou.